Nechal to někde minulý podzim. Nemáte vodu? V noci mě probudili děsivý zvuky. Potom paní sousedka najednou zmizela. Pak zmizeli ti sousedi. Já jsem to měla asi zastavit, ale neměla jsem na to sílu. Každý důchodce má našetřeno na pohřeb. Budu dělat cegedín a zapomněla jsem na zilí. Chceš nás přijít o důchod jako minule? Jenom mi trošku vystrašíme. Dělej! Nikomu chybět nebude. Co bys dělala, kdybych umřela? Umře taky. Vážení snoubenci, buďte si oporou a zůstaňte spolu, dokud vás smrt nerozdělí. To je moje žena! To je moje žena! To je moje žena! Už to tak neberte, vždyť za to nemůžete.